Jsem proti radaru pod velením Spojených států amerických. Protože to znamená účast cizího vojáka na svrchovaném území České republiky bez toho, že bychom my jako Česká republika měli možnost zasahovat do toho, v jakých vojenských konfliktech případně ten čistě americký radar bude použit. Musím říct, že bych asi zvažovala tu svoji pozici v případě, že by se tento radar dostal do systému NATO, kolektivní obrany, protože tam bychom my byli součástí velení. Měli bychom v rukou zase to, kde, jak by bylo použito, v jakém případě. Ale musím říct, že mě jako Aleně Gajduškové vadí, ať už je to jako americké nebo systém NATO, kde bych musela respektovat mezinárodní závazky a mezinárodní smlouvy, tak si myslím, že by neměl být ani pod tím NATO, protože prostě to eskaluje zbrojení. Je to impuls k dalšímu zbrojení. A jsem přesvědčena o tom, že v 21. století už bychom měli přemýšlet trošičku jinak, že bychom měli podporovat všechno, co podporuje život, ne to, co život ničí. Samozřejmě, protože žádná z politických stran neměla otázku radaru, otázku umístění vojenské základny, cizí vojenské základny na našem území ve volebním programu. To znamená, že my jako politici nemáme politický mandát o tom rozhodnout. Samozřejmě zákony a kompetence parlamentu jsou jasné. Máme tu kompetenci rozhodnout, ale nemáme politický mandát. Kdyby to měla kterákoliv z politických stran ve svém volebním programu a občané si ji zvolili, pak samozřejmě podle zákonu České republiky to rozhodnutí mohou udělat. Ale v této chvíli ne. Nikdo to neměl. Ani ODS to neměla ve volebním programu. Takže pokud někdo chce v této chvíli něco takového udělat, tak musí vypsat referendum. Já bych ráda řekla lidem, že se nemají bát. Že se mají dívat kolem sebe a přemýšlet o tom, co kdo dělá, co kdo říká. Že máme skutečně demokracii, ale jestli ta demokracie bude skutečná, záleží na tom, zda lidé budou přemýšlet a budou aktivní a nedají se, tak jako jste se nedali vy, šáhli jste až k prostředkům skutečně extrémním. Hladovce to není běžný prostředek, ale vy jste to dokázali, vy jste do toho šli. A jenom angažovaní lidé, jenom lidé, kteří přemýšlí, jenom lidé, kterým o něco jde, dokáží také to, aby v této zemi byla demokracie. A já věřím, že dokáží i to, aby nejenom v této zemi, ale na celé planetě jednou byl mír, jak bych si to strašně přál.